kdybych já sám sebe teďka viděl, tak si jako klepu na čelo. Ale když už to dělám, tak si říkám jako svým způsobem je to tohle geniální, úplně baví mě to. Česko zasáhla kalamita, nefunguje MHD, nejezdí vlaky, dálnice D1 stojí. Já myslím, že tohle se musí využít. A taky, že se toho využije. Čau, znáte YouTube kanál Kluci z Prahy? Janek a Honza tam tvoří videa hlavně o Praze a nedávno udělali video, kde přeběhli všechny mosty přes Vltavu v Praze. No a v tomto videu nás diváky vyzvali, ať to taky zkusíme, ať oběhneme všechny mosty v Praze. Já jsem si říkal, že jo, že to udělám do té doby, než jsem zjistil, že je to 32 kilometrů. Nechci se podceňovat, ale myslím si, že to je nad moje síly. Ale otázka je, jako jasně, během to nedám, ale co takové běžkování? Vyrazil jsem do terénu a s natáčením mi pomáhal Luke Free. Čau. Takže tohle je běžecká trasa budoucí. Toto je oficiálně teďka nová běžecká trasa. Kdyby teďka ta hůlka spadla do té vody, to by bylo skvělé. V Praze prý napadlo nejvíce sněhu za posledních 10 let a to by bylo jako hřích něco nevymyslet. A ze začátku se mi tohle to zdálo úplně skvělé. Vidíme se na Libeňském mostě. Zatím. Čus. Jelikož je běžkování rychlejší jak běžná chůze, tak jsme se domluvili, že se rozdělíme a Lukáš si mě najde MHD. A já jsem si tak mohl užívat první kilometry pražským sněhem. Wow, tak tohle je skvělý. Tohle je skvělý. Ta ambice běžkovat centrem Prahy 30 km, přičemž na běžkách stojím tak jednou za rok, jako mé nadšení pro běžkování v Praze moc dlouho netrvalo. Na mnoha místech už jsem musel chodit, protože technické služby to stihly upravit. Hele. Jsou špatné nápady, pak horší nápady, pak i běžkování v Praze. Co se stalo? Hej, tak jsem tady pozdě prostě. Už to stihli upravit. Už většina poruchy je fakt upravená. Moje naděje je Karlín. Tam by to mohlo být v klidu. A potom Karlův most. Nevzdával jsem se ale. Byl jsem teprve na třetím mostě ze 16. Libeňský most. Tento most byl vzorově upravený, ale věděli jsme, že za ním nás čeká úsek, kam nikdy žádný sypač nepojede. Skvěle. A po rychlém posouzení jsme se shodli, že tam by to šlo. Tady by to šlo, no. Jo, a šlo to. Konečně tam začaly padat první pořádné kilometry. Teďka jsme v centru Prahy, v Karlíně, tady se staví byty za desítky milionů korun a reálně toto je nejlepší místo na běžkování. Teďka jsme pod Hlávkovým mostem a já ho nebudu přejíždět, protože tady se nachází už začátek náplavky a já věřím, že náplavka teďka jako na běžkování bude legenda. Jdem to zkusit. Českých drah a k Českým drahám mám dneska výborný jeden příběh, to tam teďka střihnu. Tady ten můj výlet začal mnohem dříve než u prvního mostu. Ještě večer předtím jsem se nacházel na druhé straně republiky, na Moravě. Když jsem se ale ve zprávách dozvěděl, že na Karlově mostě se běžkuje, musel jsem dojet. Ještě nejsou ani 4 ráno. Abych měl co největší šanci, že chodníky ještě nebudou moc uklizené, vyrazil jsem prvním ranním vlakem. A pak to začalo. Nejdříve 20, pak 30, pak 70 minut zpoždění, pak náhradní vlak, přestupování. České dráhy se snažily, abych do té Prahy nedojel, ale nakonec mě měli tady. Čeho jsem se ale docela bál, bylo to brzké ranní vstávání, protože měl jsem naspáno 4 hodiny a měl jsem obavy, že běžkování kombinované s nedostatkem spánku mě prostě po pár kilometrech vypne. Ale zatím to bylo v pohodě, no a přede mnou bylo centrum Prahy. Jinak. Já si nebudu vyzvovat ty lyže. Dobře, možná si je vyzvuju. Ne, je to doma. Královský. Říkali, že tohle tu nebylo 10 let. Karlův most.
Teď jsem se ale bál, že i tady jsem pozdě a všechen z nich už stihli odklidit. To půjde. To půjde. Tak tohle je geniální. Běžkování na Karlově mostě. Výjimečná chvíle jak pro mě, tak i pro kolemjdoucí. Jako, na jeseníky to nemá, ale i tady je to v pohodě. Reálně já si myslím, že tohle je jednou za 10 let. A tady tyto okamžiky budou ještě čím dál zvláštnější, jak se to ořád otepluje, protože kdy naposled byla jako v Praze zima, jako zima. Tohle už se taky nemusí mě nikdy stát, jako. Skvělý, skvělý. A moje jízda ještě pokračuje. Přede mnou byly ještě další mosty, další kilometry a nemohl jsem se moc zdržovat. To bude ještě náročné. Tak jo, to by bylo z náplavky. Tady vzadu už je železniční most, to znamená, že končí centrum Prahy. A Lukáš mě pouští. Já taky končím. Ty taky končíš. Jedeš do neznáma, jedeš do ničeho. Jedu fakt jako do ničeho, kde už to ani nevím. Já v těch lebotech jako neprošlapu to podle mě. Ne. Už. Jako teďka to bude zajímavý. A čeká mě ještě mnoho kilometrů. No a ti děkuju, Lukáši, že jsi mě doprovázel. No maličko. A teď začíná i sranda, jakože kdy nevím, jak tohle budu točit. Protože jako mám plný ruky hůlek. A teď ještě i tuhle kameru. No tak uvidíme. Za tyto záběry můžeme děkovat moderním technologiím a 360-stupňové kameře. Barrandovský most? Teď jsem si uvědomil, že já jsem od rána nejedl ani nepil. Až před chvíli jsem tekutiny i potravu doplnil a teď se bojím, jako jestli přijde taková ta krize, že mě to hitne, nebo doufám, že tělo bude nadále šlapat. Nevyspalý, mizerné stravování, jako začínal jsem se cítit mizerně, ale v hlavě jsem se chtěl vidět v cíli. Pokračoval jsem v mé cestě a míjel jsem se už se 14. mostem. Most inteligence, podmínky jsou docela dobré, šlape to tady, ale energie už není tolik. Mezi posledními dvěma mosty mě ale ještě dělila velká vzdálenost. Dám si oddych v podobě letání s dronem. No a pak přišla chvíle, kdy potom, co jsem celý den v mém batohu tahal drona, jsem se dozvěděl, že technika nefunguje, její prý zima. Baterie z drona odešly, 360-stupňová kamera taky přestávala fungovat, ale jako já jsem chtěl mít nějaké záběry, kde prostě běžku a tady mám co dát a tak. Tak? Já bych si nadjel zpátky a potom kolem vás projel, až si to mířila na mě úplně všechno. Nic nemačkám, jenom sleduju, aby se tam byl. Přesně tak. Tenhle ten záběr točila náhodná kolem jdoucí paní. Děkuji. Tak, děkuji se na shledanou. Když člověk nemá stativ, musí si umět poradit. Do cíle zbývají poslední kilometry. Teďka je to takový ten pocit, už tělo nemůže, ale člověk musí, prostě jako já jsem nikde v říti. Tohle je takový ten výstup z komfortní zóny, po kterým doufám, že přijde ten pocit. On se fajn. Jak si můžete všimnout, mě už nefungují rty. Já už nemůžu pořádně mluvit, mě už to nechce artikulovat. Jakmile tohle skončím, tak už nechci vidět běžky letos. Naštěstí do cíle už to nebylo tak daleko. Minul jsem před poslední most a pak už to byl jen kousek k mému cíli. Jsem na posledním mostě, kde to video končili i kluci. Kluci, fakt respekt, že jste to dali, já jsem úplně jako, mám dost. Ale jsem mega šťastný, že jsem to dal. A to je můj pocit na závěr. Já nevím, jestli to vidět. Ale mám se fajn. No dobré, tak tady už hraje emotivní piano, tak to zní asi jako hezký konec, že jo? Ale když se nad tím zamyslíme, jako já promrzlý, kde si úplně na konci Prahy, na pokraji mých sil,
Jak jsem se dostal domů? Tady tohle to byla výzva, u které je možné, že se zase několik let nebude opakovat příležitost tady tohleto uskutečnit. Nehleděl jsem na nějaké okolnosti, já jsem prostě chtěl vidět zasněženou Prahu a na to, co bude potom, jsem jako nějak moc nemyslel. Pro mě tohle to byl nezapomenutelný zážitek, no a pak jako cesta domů, no, tady se mi potvrdilo heslo, že jako v nouzi poznáš přítele. Ondřej, jak já ti rád vidím. No jo. Prej dlouhý den. Ty bogo. Nekonečný den.